Tak dámy a pánové, vítám vás na letošní EICMě na veletrhu v Miláně, který se přes různá opatření nakonec uskutečnil. Tohle je moje první video, vydal jsem se sem natočit pár videí o motorkách, které mě přijdou zajímavý, nebo se na ně velice těším. A začnu motorkou, na kterou se těším asi nejvíc, příští rok, i když je to těžký, je tam těch novinek je navzdory aktuální krizi a aktuálním problémům ve světě docela dost. Ale stejně mě upoutala Yamaha XSR 900, motorka, kterou já jsem měl strašně rád předchozí generaci. Minulý rok vypadla z té linie MT-09, MT-09 SP, XSR 900. Co si budeme povídat? MT-09, MT-07 mě úplně nepřesvědčili svým designem. A jsem strašně rád, že XSR 900 se vrátila na trh. Tady týhle tý podobě, stroj, který mě extrémně padl do oka. A já jsem si dělal docela velký research, docela jsem na tom dost přemýšlel. A ta motorka se skutečně nelíbí všem, což možná bylo i u předchozí XSRek. Myslím, že to je tak 50-50, 50 na 50 lidem se to hodně líbí a 50% lidem se to hodně nelíbí. Možná někdy i 60 nelíbí, 40 líbí, ale to nic nemění na tom, že mě se to osobně velice líbí, ale ty motorky jsem se zamiloval. Lidem podle mě vadí, že na XSRku se často mluví o tom, že to je trošku retro. Yamaha to ukazuje s nějakýma závodňákama třeba z 80. let na velice vkusném videu a ono to žádný retro není. A mě to je úplně jedno. Že to nemá s retrem nic společného, mě je úplně jedno, protože tohleto je jakoby velice, velice moderní motorka, právoplatná roku 2022, do kterého vstupuje. S nádhernou funkční, nebo ne nádhernou, ale velice funkční, byť někde esteticky by se dalo určitě namítat, velice funkční, agilní stavbou, 193 kg pohotovostní hmotnost, je super a my všichni víme, že tady tenhle ten, aspoň já, že já mám tady ten motor CP3 velice rád. A navíc samozřejmě v tady ty nový omlazený generaci 119 koní a všechny tyhle ty vychytávky elektronický, pokročilý kontroly trakce, nová radiální pumpa a spousta vychytávek, nový displej, tak to najednou funguje. Mě ta technika, chci říct, že mě ta technika MT-09 mě strašně vyhovovala, ale nevyhovoval mi ten vzhled. A tohle je přesně můj šálek čaje, motorka, která mi strašně padla do oka svýma barvama. Zase není to pro každýho, je to taková optimistická, veselá barva, ale mi se strašně líbí tady ta modrá metalíza s těma retro prvkama, zlatý vidle, mimochodem na XSRku, myslím, že je vyšší verze podvozku, než je na standardní MT-09. Stavitelný, pěkný podvozek, pěkná barevná kombinace. Ty detaily některý by se určitě dali kritizovat, to jako ne, že ne. Tady různý odhalený hadičky, což možná si řekli, OK, bude to maliličko jako s nějakým jako industriálním retro vzhledem. Výfuk rozhodně nepatří. A nikdy nepatřil XSR mezi to nejkrásnější na světě. A jsem hodně zvědavý, jestli Akrapovič nebo jiné firmy předvedou nějakou pěknou stavbu, co se týče té motorky. Světlo, jak z kterých pohledů, ale zepředu, přímo z toho předního pohledu, teď jenom, možná by se dalo kritizovat i to světlo, ale jinak je tam spousta prvků, které se mi strašně na té motorce líbí. Zrcátka na konci řidítek, hnedka v základu, krásný detaily, jako třeba tady ty kaslíky, to jsou mnohem jako dotaženější detaily, aspoň za mě, než toho bylo u předchozí generace, která byla vzhledově mnohem méně zajímavá pro mě. A sedlo, který je odvážný, pro mě tohleto znamená, tohleto bylo sedlo, které jsme mohli vidět na, nebo styl sedla, který byl třeba na Ducati Polestar nebo Ducati GT1000, na tady těch motorkách. A tam už to bylo na mě přeci jenom moc boubolatý a říkal jsem si, mně se to jako trošku líbí, ale bylo to trochu moc. A na Yamaze to je na půli cesty. Je to ten styl, ale není to zase tak strašně opulentní a mně se to strašně líbí. A pokud někdo kritizuje to sedlo, tak je to jako v pohodě, ale myslím, že Yamaha určitě, i když tady na EICMě je jenom tady tohle ten kus a žádný jiný příslušenství tady není, tak si myslím, že Yamaha velice rychle představí nějaký plochý normální sedlo a těm lidem to, kterým se to nelíbí, to vůbec nebude problém. Nicméně výška té motorky a jestli to bude fungovat s mojí výškou, bude veliká otázka, protože ta motorka se jako moc nezmenšila oproti minulému roku, aspoň ne na papíře, oproti minulé generaci, ale přeci jenom, když se na to takhle díváme, tak ten posed je možná trošku uspůsobený, je to velice tady vybraný, tady je taky vybraný, je to možná uspůsobený menším postavám a já jsem velice zvědavý, a jak to bude fungovat, až se na to na jaře sednu se svojí velikostí. Bohužel tady nemám úplně tu možnost na to sednout. Ale budu držet palce a budu doufat, že to osobně bude fungovat. Odhalený rám, obrovský, který je tenonkej, ale opticky masivní na té motorce. A je to další z věcí, kterou lidi třeba kritizují. To není žádný retro, ten rám, ten motor. Samozřejmě, že není. Tak mě to osobně zase přijde zajímavý prvek, protože to byla další taková věc, kterou odlišovala třeba Honda X11,
historicky. A mně se to taky docela líbilo. Ta motorka je možná plná zvláštností a možná plná věcí, které by některý člověk si řekl, že nepatří k sobě. Už jsem slyšel víc od více lidí, že Yamaha spojila více do prostě věcí funkčních do sebe a jako celek to moc opticky nefunguje. Ale pro mě to opticky moc pro mě to opticky docela dost funguje. Ta motorka se mi velice líbí. A to není proto, že bych nějak hrál za Yamahu nebo loboval za Yamahu. Mně se to líbí a velice se těším na svezení příští rok na zhledově docela prostě zvláštní motorce, ale technicky velice, velice funkční motorce. Těším se. Pojďme se podívat na další stroje.